Takže čau a vítejte v novém roce zpátky na potítku, kde teď budu příští, hádám, asi 3 měsíce pracovat spíš v maturitním módu, abych teda aspoň na maturitní sezónu oživil původní smysl tohohle kanálu. A po Shakespeareovi se podíváme na dalšího klasika starší evropské literatury, a sice Johanna Wolfganga Goethe a jeho knížečku Utrpení mladého Werthera, Die Leiden des jungen Werthers. A jako obvykle začnu základním výkladem děje, motivů, nějakých básnických prostředků, plus teda zařazení do dobového kontextu, to se také ve školách vyžaduje, a ve druhé části videa se podíváme na nějaké zajímavosti. Vyvrátíme si nějaké mýty a povíme si něco o významu, jaký tohleto kratičké dílo mělo. No a Goethe asi není třeba kdo ví jak představovat, ale přesto to pro jistotu udělám. A narodil se v roce 1749 ve Frankfurtu nad Mohanem a zemřel 1832 ve Výmaru. S tím, že s Výmarem, Jenou, Erfurtem a dalšími durinskými městy byl jeho život spjatý především. Mimochodem, já jsem v Durinsku studoval v Jeně, takže mě dodnes z Goethe a Schillera bolí hlava. Furt pro nás cpali, lokál patriotismus funguje i v Německu, ale hádám, že dobře pro vás. Protože mám kvůli tomu nejspíš po ruce i nějaké informace, které nepatří do běžné výbavy češtinářů a budete si moct připsat nějaké plusové bodíky, pokud se díváte kvůli škole. A tady na začátek je třeba si říct, že jakkoliv je to relativní, tak panuje víceméně shoda, že Goethe je nejvýznamnější německý spisovatel a pro Němce je tím samým, co je pro nás Karel Hynek Mácha, pro Italy Dante Alighieri a pro Angličany William Shakespeare. Tedy, že kdykoliv vysvětlujeme nějaký literární fenomén, nějakou figuru, metaforu, metonymy, oxymoron, používáme příklady z děl těchto autorů. Proč? Protože se tak nějak předpokládá, že každý člověk s maturitním vzděláním je má přečtené. No, takže pro Němce zkrátka je Goethe jako pro nás Mácha. Dále byste měli vědět, že se tradičně uvádí jako představitel preromantismu. Ovšem to je dané spíš tím, že tvořil v době, kdy ještě romantismus nebyl úplně etablovaný umělecký směr. Nicméně podle mě ho můžeme úplně klidně nazvat romantikem. Protože jeho dílo, myslím, romantismus ani ne tak předznamenává, jako spíš zakládá. Případně je to tím, že byl teda to řazení k preromantismu je asi dané do nějaké míry tím, že byl členem hnutí Sturm und Drang, které se opět tradičně označuje jako preromantické nebo protoromantické. Ale to už je asi slovíčkaření. Probereme to ve druhé části videa. Dále byste asi měli vědět, že Goethe hodně cestoval. Především do Itálie, ale byl hodně spojený i s českými zeměmi. Známý je především jeho pobyt v Karlových Varech, kam jezdil do lázní kvůli nějakým žaludečním problémům. Nicméně měl celkem dobře procestovaná i jiná místa v Česku. I když především v západních a severních Čechách zbytek Čech zas tak dobře projetý neměl, ale to je kvůli blízkosti s Durinskem logické. Že trávil čas hlavně v západních Čechách. A asi poslední věc týkající se jeho života by byla ta, že to byl skutečně renesanční člověk. Přestože to byl romantik. A nebyl to zdaleka jenom spisovatel, jo? Zabýval se také lingvistikou, teorií literatury, literární kritikou, ale což je běžné u spisovatelů, ale psal i práce o biologii, botanice, filozofii přírody, geologii, mineralogii, dokonce o stavebnictví, o urbanismu a architektuře. No, to už by dneska nešlo mít takový záběr, ale ve středověku i novověku to bylo celkem běžná praxe. Že vzdělaní lidé byli vzdělaní ve všech možných oborech lidského vědění, nejenom v rámci nějaké jedné úzké specializace, jak je to dneska. A teď už tedy k Utrpení mladého Werthera. A kde začít? No, asi tím, že ta kniha je jednak volně přístupná jako PDF, legálně, na stránkách Pražské městské knihovny. Což je nové uložto, protože autorská práva už očividně vypršela před dlouhou dobou. A kniha má, myslím, necelou stovku stran. Nemáte důvod si to nepřečíst. Na rozdíl od Fausta, ten je dlouhý. A kniha vyšla poprvé v roce 1774 a potom o 13 let později ještě v celkem významně přepracovaném vydání. Ale už v době toho prvního vydání se to stalo bestsellerem, absolutní klasikou své doby, takovým Harry Potterem romantismu. Ta kniha měla vlastní merch a ovlivnila desítky spisovatelů, filozofů i osobností politického života, jak své doby, tak i následujících generací. Opět budu o tom detailněji mluvit v druhé části videa, ale zkrátka Goethe, Mácha, Shakespeare, Alighieri. Stejný level. Ale dobře, takže k nějaké stručné shrnutí děje. Protagonista je asi ne úplně překvapivě mladý Werther, který trpí. Ale trpí až ve druhé části knihy. Na začátku je naopak celkem spokojený. No, protože on přijíždí do fiktivní německé vesnice, aby si odpočinul od toho světa aristokratů a věnoval se umění, především malbě. A je tam strašně spokojený, jak jsou na něj ty místní vesničané hodní a mají ho rádi.
přestože nezapomíná opakovaně upozorňovat, že jsou to vlastně všechno takový ty roztomilí vesničtí primitivové. On, malý pan Werther, je tak trošku narcis. Jednou ale vyrazí kočárem na ples, na tancovačku. Tím začíná nějaká zápletka, protože potká mladou dívku jménem Lotta. To je domácká verze Charlotte, která po smrti matky se stará o svých 8 mladších sourozenců, což citlivého narcise Werther velice dojme. A co ho dojme ještě více, Lottina krása. A na plese si spolu velice rozumí, opakovaně spolu tančí, jenže problém je, že Lotta je zasnoubená. Má se vzít jistého staršího muže jménem Albert. No, a tady by se čtenáři mohlo zdát, že budeme sledovat příběh typického milostného trojúhelníku, kdy Lotta a Werther jsou do sebe zamilovaní, ale stojí mezi nimi zlý starší Albert, kterého si má Lotta vzít z donucení, prostě, nebo kvůli penězům, ale tak to naštěstí není. To by bylo moc velké kliše. Ve skutečnosti jde o to, že Albert je laskavý muž, a není zas o tolik starší, myslím, že nějakých 8 let nebo co, což je nic, že jo. A Lotta si ho rozhodně velice váží, má ho za dobrého a starostlivého člověka a obecně nemá žádný problém s tím, že si ho má vzít. No, takže ve výsledku tato aférka skončí tím, co by dnes Lotta nejspíš vyřešila pomocí starého dobrého. Hele, Werther, si fajn kluk, ale asi bude lepší, když zůstaneme přáteli. No, a Werther to přistoupí. Jo, ten vztah k té Lottě udržuje na platonické rovině, jo, že se spolu jakoby kamarádí v podstatě, a dokonce se i s kamarádí s Albertem, jo, se kterým vedou debaty o těžkých filozofických tématech, jako je sebevražda a deprese a tak dál. Jo, a oni vždycky stojí jako na opačné straně, že ten Werther je ten mladý rozarvanec a Albert je naopak ten zkušený, racionální, tradicionální muž. No, ale to je jedno. A z úcty k Albertovi i k Lottě se tedy nakonec Werther rozhodne, že jim nebude stát v cestě. A odstěhuje se, jo, začne pracovat jako úředník u dvora nějakého šlechtice, velvyslance, myslím. A dokonce se zblíží s novou známostí, s mladou dámou. Jinže brzo pochopí, že ta práce není pro něj, protože on je přece ten přesytlivělý bohemský intelektuální mladý rebel, kterému ta škrobenost a nuda dvorského života nic neříká, takže se tam se všemi kolegy rozhádá a vrátí se zpátky do té vesnice. S tím, že v tomto mezičase si Charlotte už vzala Alberta za muže, takže Wertherovy šance na to, že Lottu získá, jsou prakticky na nule. A Lottu dále navštěvuje a povídá si s ní, ale jelikož ví, že z toho nic nebude, tak zkrátka ho to žene do stále větších depresí. S tím, že moc nepomáhá ani to, že je podzim a ta vesnice, kterou si na jaře tak oblíbil, tak mu s blížící se zimou umírá pod rukama. Mimo jiné zjistí, že zemřelo dítě, které na jaře namaloval a oblíbil si ho a pokáceli mu starý ořech, na který se rád chodil dívat. A nakonec ty jeho návštěvy začnou vadit i Albertovi, jo, který si sice s Werthrem pořád tak nějak jako rozumí, považuje ho za přítele, ale jednak si Albert začne myslet, že Werther je až moc praštěný a že už to prostě nejde omlouvat jenom jeho mládím, že je to zkrátka magor. A jednak, to je asi důležitější, se začne vesnicí šířit šeptanda, jestli náhodou Charlotte svého nového manžela s tím mladým floutkem nepodvádí. A to už Albertovi vadí. A celá tragédie vyvrcholí situací, kdy při jedné návštěvě Lotta Wertherovi řekne, že by asi bylo lepší, kdyby k ní nějaký čas nechodil, kvůli těm pomluvám, a řekne mu, že se má zastavit až o Vánocích, až uteče nějaký čas. Jenže on tu lhůtu nedodrží a navštíví Lottu zrovna v době, kdy je její manžel Albert na služební cestě. A nejdřív ta návštěva probíhá standardně, takže že povídají si o knížkách a hraje na piano Lotta a Werther jí předčítá své překlady Ossianových zpěvů. K tomu se ještě vrátíme, to musím vysvětlit, to je jedno. Nicméně, jak jsou oba dva rozhycovaní z té krásné poezie, tak konečně ve slabé chvíli poruší ten platonický charakter svého vztahu a začnou se miliskovat. Jo, vážně, no, miliskovat, ta Lotta pak uteče, není z toho sex, ale stejně. No a jelikož Werther teď už porušil i tu vratkou rovnováhu, jo, jejich v úzovkách přátelství, tak se zcela vykalkulovaně rozhodne za sebe vraždit. No, což je myšlenka, s níž si pohrává velkou část děje. Už jsem říkal, že o sebevraždě diskutují s tím Albertem. A co je zajímavý detail, na který existují odlišné názory, a sám jsem si ho někdy úplně neujasnil, tak poté, co se rozhodne zabít, tak pošle služebníka právě k Albertovi, aby se od něj vypůjčil pistoli. A to je vážně zajímavé a pro mě nejasné, jestli Albert pochopí, o co se Wertherovi jedná. Tady se můžete realizovat v komentářích, pokud si tu knížku četli, dejte vědět, co si o tom myslíte. Protože Werther pošle po svém sluhovi Albertovi cedulku, která říká, že Werther se chystá na dalekou cestu a potřeboval by půjčit pistole. A dovedu si představit, že Albert to prostě pochopil doslovně. Dobře, předpokládám, že pokud jste v 18. století cestovali po německém venkově, tak se zbraň hodila. Jo? Nevím, jestli tenkrát ještě byly lesy plné loupežníků a nošíků, ale
prostě víte jak. A zároveň ale tedy Albert poručí Charlotte, manželce, aby ty zbraně dala sluhovi ona. Což mi přijde opět trošku jako nějaká Albertova snaha o symboliku. Že vlastně chce, aby to byla Lota, kdo Wertera nepřímo zabije, aby to byla Lota, kdo mu dá ty pistole. A že tedy, pokud je to tak, tak Albert očividně chápe, co se Werter chystá udělat. Jo? Ale jak jsem říkal, nemůžu se rozhodnout, co je pravděpodobnější. A asi se mi víc líbí ta varianta, že Albert to pochopil. Že pochopil, že Werter se chce zabít a chtěl mu třeba i podvědomně, jako, nebo chtěl i Lotu, že jo, podvědomně nějak potrestat za to, že prostě s ním udržovala styk, i když jí to potom už zakázal. No, tak či tak, Werter ještě napíše dopis na rozloučenou Lotě a o půlnoci před štědrým večerem se zastřelí. S tím, že Goethe se to rozhodl Werterovi pořádně okořenit, takže přestože se mladík střelí do hlavy, tak ho najdou ráno ještě živého a nějaký čas je v bolestech naživu. Takže si můžeme domyslet, že strávil, dejme tomu, nějakých 10 hodin v brutální agonii, v bolestech smrtelné křeče. A knížka končí tím, že Wertera pohřbili místní řemeslníci, protože na církevní pohřeb, jakožto sebevrah, neměl nárok. To už jsme probírali, že jo, v epizodě o Moliérovi, že to tak vždycky fungovalo, ale důležitější je nejspíš to, že na pohřeb nepřišli ani Lota s Albertem. No, a to myslím jako shrnutí děje úplně stačí. A teď bychom se ještě v té v úvozovkách středoškolské sekci měli podívat na formu, jo, na dobový kontext a podobné legrace. A pokud jde o formu, tak asi nejpodstatnější formálních záležitostí je to, že se jedná o prozu psanou v dopisech. Jo. Oficiálně se to, že v učebnicích označuje jako román v dopisech. Rozsahem je to sice spíš novela, ale podle mě je úplně obhajitelné považovat Wertera žánrově za román. Na tom konec konců nesejde, je to jenom škatulka. A román v dopisech byl v té době relativně málo užívaný, jakkoliv to nebyl neznámý jev, jo? Nebyl to Goethův vynález. A už že v roce 1230 byly jako součást románu U růži publikované dopisy Pierre Abelarda, jeho studentce a tuším, že i milence Eloise. A romány v dopisech byly populární i v pozdním středověku a raném novověku. Nicméně pokud jde o nějaký ten dobový kontext, tak Goethe zřejmě při výběru formy nejvíc ovlivnila knížka Julie aneb Nová Eloise od Jeana Jacquesa Rousseaua, která vyšla tuším 10 let před sepsáním Wertera a Goethe z ní na jednom místě ve Wertherovi dokonce cituje. Jo, takže ta inspirace je přiznaná. No, takže dobový kontext Jean-Jacques Rousseau. A co je dále zajímavé, a chce se mi říct trošku i postmoderní, je to, že kniha kromě dopisů obsahuje i poznámky pod čarou, jako dopisované údajným vydavatelem té knihy, a taky kapitoly podepsané nakladatelem, vydavatelem. Jo, takže Goethe hraje takovou tu hru, že se jedná o autentické, skutečné dopisy, které někdo asi zaslal do nakladatelství a ti redaktoři opatřili poznámkami a připravili k vydání. Což je postup, jo, v umění, myslím, který je relativně běžný v moderní a postmoderní literatuře. Jo, podobný postup používá že Jakub Demel nebo Vladimír Nabokov, že svoje romány jakoby, že předstírají, že jsou to skutečné texty opatřené nakladatelskými poznámkami, ale v temném 18. století to byl skutečně inovativní postup. Jo. A jeho pozdější obliba ve 20. století, myslím, dokazuje tu Goethovu, omlouvám se za to slovo, nadčasovost. To, že do nějaké míry zkrátka předběhl svoji dobu. A zajímavé je kromě toho to, že první verze Wertera byla anonymní. Byla opatřená i předmluvou vydavatele, která v pozdějších verzích, myslím, chybí. A text byl prezentovaný jako autentický. Nikoliv jako román, ale jako skutečné dopisy skutečného člověka. Jo, opět dokážu si dost dobře představit, že dobového čtenáře tím mohl Goethe oklamat. No, v první řadě jsou totiž ty Werterovy dopisy psané velice přepjatě emocionálně. Tak ještě nejspíš vrátíme. Zatímco ty pasáže psané údajným vydavatelem zcela mění tón. Jsou věcné, postrádají emoce víceméně a jenom doplňují kontext, který ve Werterových dopisech chybí. Jo? Že tam vždycky prostě jsou ty dopisy Werterovi a pak je tam nějaká kapitola dopsaná tím nakladatelem, kde prostě říká, a aby čtenář pochopil, co se dělo mezi sepsáním těchto dvou dopisů, tak Werter šel tam a tam a udělal to a to. Jo? No a ještě vtipnější jsou pak ty poznámky pod čarou. Protože třeba u první zmínky té vesnice, kde se román odehrává, Valheim, myslím, tak tam píše v poznámce pod čarou ten údajný vydavatel, že na mapě tu vesnici hledat nemáme, protože jména míst i osob jsou změněna, aby tím chránili soukromí pozůstalých. Zkrátka vidíte, že to byla celé byla pěkně promyšlená maškaráda, jo, mystifikace. A neznám detaily, ale očividně netrvala dlouho. Brzo se ukázalo, že se jedná o umělecké dílo, že to není skutečný příběh. A jak vidí všichni znalci Milana Kundery nebo samotného Goethe, tak se tenhle vtípek Goethovi posmrtně vrátil.
když zveřejnila jeho údajné, ve skutečnosti sfalšované dopisy, jistá Bettina von Arnim. Ale to už je zase jiný příběh a řeším ho ve videu o Kunderově nesmrtelnosti. A mimochodem on to, že jo, nebyl od Goethe žádný vtípek, to jsem řekl hloupě, byl to prostě umělecký záměr. Protože ono, jedna věc je, když vám dneska každý druhý laciný horor tvrdí, že příběh je inspirovaný skutečnou událostí. To je, hádám, prostě jenom snaha vyvolat v divácích pocit hrůzy, jo, pocit, že by se to mohlo stát i vám. Ale v případě Wertera jde o to, že pokud přistoupíte na tu hru, že čtete edici skutečné korespondence, dostáváte se tím vlastně do kůže toho Viléma, jo, toho Werterova kamaráda, kterému jsou dopisy adresované. Takže vstupujete tak do hry de facto v roli voyera, nějakého skrytého pozorovatele, nebo nepatřičného pozorovatele, a dostáváte velice intimní informace, které vám ale nejsou určené. Jo, čtete poštu, která vám nebyla adresovaná. Jo? A nevím, jaké s tím máte zkušenosti, ale já osobně jsem tímhle, samozřejmě jenom literárním voyerstvím, tak jsem tím úplně posedlý. Trpím tím ukázkově. Strašně mě baví a zajímá pročítání korespondence nebo soukromých deníků různých slavných spisovatelů. Paradoxně, když jsem ten velký zastánce smrti autora. Ale prostě baví mě to do té míry, že se tomu věnuju i profesně. Dvě knížky korespondence už jsem vydal jako editor. A psal jsem právě podobné poznámky pod čarou, jaké píše ten fiktivní Werterův vydavatel. Jo, ale prostě přinejmenším na mě to má podobný efekt, jaký zřejmě zažívají ty skuteční, jako myslím, sexuální voyeři. A tedy, že při četbě soukromé korespondence člověk, myslím, tak nějak podvědomě chápe, že dělá něco, co je eticky tak trošku sporné, ale zároveň se nemůže pomoct a je to pro něj strašně lákavé a fascinující, takhle skrz ty záclonky nahlížet někomu do obyváku. I tohle je, myslím, jeden z důvodů, proč byl Werter již v době svého vydání tak strašně vlivný a populární. No, a tímhle srdčím můstkem se, myslím, můžeme přesunout i k nějakému dobovému kontextu. Ať to nezdržuju. Protože v době sepsání Wertera byl Goethe, zatím ještě později odešel, členem hnutí Sturm und Drang. Do češtiny se to tradičně, i když mírně nepřesně, překládá jako bouře a vzdor. A tohle hnutí, tradičně a mírně nepřesně označované jako preromantické, tak to vzniklo v první řadě jako nějaká antiteze, jako reakce na osvícenství. Dobře, jak nejspíš víte, tak osvícenci přišli s prosazováním, že logiky, rozumu, chladného, racionálního uvažování v protikladu k mýtům, k náboženství, k hermetickému šarlatánství a podobným věcem, které definovaly středověk, nebo i že, raný novověk v Evropě. No a Sturm und Drang oproti tomu prosazoval individualismus, důraz na osobní prožitek, jo, nikoliv na objektivní realitu, a především dával průchod emocím, co možná nejvíce vyhroceným. A to se týká děl dalších významných německých klasiků, básníků té doby, především samozřejmě Schillera, ale taky Friedricha Klingera. Ten napsal přímo drama, které se jmenovalo Sturm und Drang, to dalo hnutí celému jménu. Nebo Gottfrieda Bürgera. Opět Bürger je pro nás asi známý především díky baladě Lenore, protože tu si později vypůjčil Karel Jaromír Erben ve svých svatebních košilích. Každopádně kromě všech jmenovaných se ta charakteristika dá úplně krásně uplatnit i na utrpení mladého Wertera, ty vyhrocené emoce a individualismus a tak dál. No a další důležitá věc týkající se jak Wertera, tak obecně hnutí Sturm und Drang a literatury jako takové, tak to jsou ty zmiňované Ossianovy zpěvy. Jsem říkal, že se k němu musím vrátit, jo? Už jsem je při přeříkávání děje zmínil, že při posledním setkání Wertera a Charlotte Werter předčítá ty své překlady, ale nezmínil jsem už, co nebo kdo to vlastně byl ten Ossian. No a všichni už se slyšeli, že jo, o českých padělcích národního obrození, o těch takzvaných rukopisech Králové dvorském a Zelenohorském, které Linda s Hankou vydávaly za autentické památky starší české literatury. Mám tu na to téma video, pokud náhodou o tom nevíte. A oni samozřejmě nebyli první ani poslední, Hanka s Lindou, kdo se o podobný podvod pokusili. Protože nějakých 50 let před objevením našich rukopisů a asi 10 let před vydáním před prvním vydáním mladého Wertera, tak jistý skotský básník, tuším, že se jmenoval James Macpherson, no tak přišel s tím, že objevil prastaré texty irské a skotské lidové slovesnosti, které měly vzniknout, tuším, už snad ve 3. století po Kristu, jo, kam se hrabou naše rukopisy. A jejich autorem měl být polomitický básník Ossian. No, se to má, myslím, správně číst Ossian, ale to je fuč, už jsem si zažil Ossian. A záměr toho Macphersona je, myslím, očividný. A pro nás díky rukopisům národního obrození celkem snadno pochopitelný. No, tedy Skoti i Irové po staletí usilovali o nezávislost na Anglii a moc se jim to nedařilo. Takže se snažili vytvořit si vlastní národní kulturu, kterou by se nějak výrazně odlišili od Angličanů. No, stejně jako jsme se o to o pár desítek let později pokoušeli i my.
v rámci národního obrození a nějakého odporu proti Rakousku. No a ten bájný Osian měl představovat, že jo, jakéhosi Homéra těch Irů a Skotů. On je proto nějaký výraz, nějaký Gélové, tuším, ale to je jedno. A když už jsem mluvil o českých rukopisných falzech, tak i pro Osiana platí, že je to rozhodně dílo s velkou básnickou kvalitou. Jo, takže přestože se jedná o falzum, tak to nic neubírá na umělecké působivosti toho textu. A dokud se ještě navíc věřilo, že jsou to skutečně staletí, tisíciletí staré zpěvy starých Irů, tak ty Osianovy texty měly obrovský vliv a popularitu. A ta popularita byla i v rámci hnutí Sturm und Drang. Nejenom v Irsku a Skotsku, ale i ve zbytku Evropy, i v Německu. A samotný Goethe je měl moc rád ty Osianovy texty. No a proč o tom mluvím? Opět hlavně kvůli pochopení dobového kontextu. Protože kromě zmiňovaného individualismu, citovosti, přepjaté emotivnosti, jady jada, tak je pro éru hnutí Sturm und Drang, pro preromantismus a romantismus obecně, typické i to, že v něm hrál roli v té době se probouzející koncept nacionalismu. Nebo že ani ne nacionalismu, prostě jen koncept existence národů. Jo, a tak třeba v jedné disputaci s Albertem, ten Werther v knižce říká něco jako, jo, co pak smíš národ, který trpí pod bičem tyrana, nazvat slabým, když konečně povstane a přetrhá svá pouta. Jo, že i Werther zkrátka obhajuje ten koncept nějakého národu. A právě i kvůli tomu, jo, že lidi se na přelomu 18. a 19. století začínali pomalu definovat skrze svoji národnost. Jo. A zkrátka i kvůli tomu začala být poptávka po staré literatuře. Tedy, že zástupci různých národů chtěli dokazovat, že právě ten jejich národ má bohatou kulturní tradici a má nárok na samostatnou existenci. No a pokud zrovna neměli po ruce nebo nebyla ještě dostupná nějaká ta stará literatura, tak jeho vytvářeli uměle. Jo? Ale to je jenom stručné vysvětlení toho, proč mají Osianovy zpěvy v Goethovi tak důležitou roli, že vlastně způsobí, že Werther a Lotta poruší ten platonický přátelský charakter svého vztahu a způsobí tím celou tu tragédii. Že ne, že by způsobili jenom ty zpěvy, ono. Ať mě potom někdo nechytá za slovo, nebo i vás. Ono by k té tragédii došlo tak jako tak. Jo, ale prostě Goethe věděl, co dělá, když nechal Werthera předčítat ty jeho překlady Osiana. Jo, tedy v tomto ohledu je Werther pro Sturm und Drang a romantismus obecně skutečně jako iniciačním autorem, zakladatelem. A tady mimochodem opět můžete pozorovat i podobnost s naší kulturou. Jo, to, jak je všechno provázané. Protože kdo je, že jo, druhý zakladatel české literatury kromě Máchy? Karel Jaromír Erben. A také on psal texty inspirované národní mytologií. Vodník, Polednice, Zlatý kolovrat. Nemluvě o tom, že, jak už jsem dneska zmínil, tak Erben si půjčil přímo námět pro jednu svou baladu od Gottfrieda Bürgera, tedy člena německého Sturm und Drang. Jenom s tím rozdílem, že v Bürgerově Lenoře ten upír tu holku skutečně sežere, zatímco ve svatebních košilích to přežije. Už zaskecám, to není upír v Bürgerově, to je, myslím, smrťák vyloženě. Taký kostlivec s kosou a s přesýpacími hodinami. To je jedno. Proč se do toho pouštím vůbec? A pokud jde o nějaké důležité motivy, o symboly a podobné věci, tak první zajímavost, která nejspíš napadne každého čtenáře, je ta, jak velkou roli hraje ve Werthrovi čas. Respektive ne čas, roční období. To je velice očividné a nabílé dní. Tedy, že jaro představuje radostnou pasáž, odhrává se to v rámci jednoho roku. Teda, že na jaře ten Werther přichází na venkov a je tam šťastný a všechno ho těší a všechno je růžové a potkává Lotu. Léto je potom přechodná fáze. S podzimem ale už přichází zánik, úpadek, deprese. S tím, že sebevraždu končící tragédie se odehraje v zimě. Přímo na Štědrý den. A opět to není jenom nějaké laciné využívání starého známého vnímání jara jako času naděje a podzimu jako času smrti a deprese. Je to zároveň symptomatické i pro literární romantismus jako takový. Protože ten je právě, že jo, definovaný svým obdivem k přírodě a je vlastně v protikladu k racionálnímu, geometrickému a vlastně nudnému městu. Jo? A to není dané jen tím, že stromy a tráva jsou pěkné. Že? To není tak jednoduché, že kvůli tomu by romantismus obdivoval přírodu. Ale má to opět do nějaké míry reflektovat tu samou emocionalitu a opozici k té osvícenské racionalitě. Jo? Protože, jak jsem řekl, tak město je, že? Geometrické a logicky uspořádané. Racionální. V podstatě symbol osvícenství je město. Oproti tomu příroda je zkrátka chaotická. Že? Neuspořádaná a v mnoha případech extrémní. Ať už jde o počasí nebo o nějaký tady prostě, že jo, zánik, teda o nějaká pravidla přežití v divočině. Jo, a stejně tak extrémní jsou pocity mladého Werthera, nebo obecně stejně extrémní romantismus, že jo, tady vězení z Máchova Máje. A to se pak projevuje i tím, že obé je v knize propojeno.
Tedy, že Werther často popisuje svému přítelovi Vilémovi v těch dopisech nějaké přírodní jevy, ale vždycky je nějak propojuje se svými vlastními emocemi. Takže přizpůsobuje vnímání přírody svému emocionálnímu vnímání světa kolem sebe. A to nejenom tedy s emocionálním vnímáním přírody, ale i světa lidí. Takže když je čerstvě zamilovaný, tak popisuje v dopisech třeba i prostý východ slunce jako rozkošný. Za to v prosinci, před smrtí, tak už píše o příšerné noci a popisuje, jak povodení ničí vesnici a tak podobně. Takže to není jenom, že by vlastně, že by říkal, že východ slunce je rozkošný, když je šťastný. Ale vyloženě v době, kdy on je smutný nebo v depresi, tak příroda se tak chová taky. Že prostě povodení to už není jenom nějaké jeho vnímání, to je skutečná živelná katastrofa. Jo? A opět, tohle už není jenom nějaké laciné propojování života člověka s koloběhem ročních období. To je prostě vykalkulovaný umělecký záměr. Symbolika, narrativní strategie, jakkoliv to chceme nebo můžeme označovat. Jo? A těch témat je tam samozřejmě mnohem víc. Přátelé marxisti rádi zdůrazňují motiv nepochopení mezi společenskými vrstvami, protože Werther se snaží sám sebe uměle prezentovat jako přítele proletariátu, přestože je zkrátka fatálně prolezlý svou aristokracií, ale tím vás už myslím nebudu zatěžovat. Ještě se chci podívat na problematiku dobové recepce díla a obecně jeho postavení v kontextu literatury své doby i společnosti jako takové. Protože jo, znáte takové to kliše, dobová kritika dílo XYZ odmítla a ocenění se autory dostalo až po smrti. No, u Werthera to bylo tak jako půl na půl. V první řadě chci říct, že sám Goethe neměl Werthera rád. De facto litoval, že knihu napsal. Distancoval se od ní. V pamětech tuším napsal něco ve smyslu, že ta kniha byla úspěšná jenom proto, že vyšla ve správný čas na správném místě, ale že není moc dobrá. Nicméně fakt, že i dodnes čteme a dáváme jako povinnou četbu, myslím, svědčí o tom, že to není tak úplně pravda. A kromě toho litoval Goethe, tady opět nacházíme ozvuky Kunderovy nesmrtelnosti, litoval, že později se začali různí lidi hnípat v jeho osobním životě a zjistili, že mladý Goethe byl zamilovaný do jisté dívky jménem Charlotte, které říkal Lotta. A která ho odmítla a namísto toho si vzala jistého pana Kestnera, staršího muže, tuším, že právníka, se kterým se Goethe znal z práce, nejspíš to byli kamarádi. A vzali se rok před publikací první verze mladého Werthera. Což opět, jako historická zajímavost, jako literární bulvár, je to super. Ale je to úplně jedno. A přesto se obávám, že proč jsem o tom vůbec mluvil. V případě tohohle videa to utkví v paměti stejně většímu množství lidí, než význam Osiánových zpěvů v kontextu nastupujícího evropského romantismu. No, to je jedno. Prostě Goethe tu knížku nesnášel, co ale zbytek světa. No, významný německý spisovatel a kritik Werner Fult, tak on asi před 10 lety vtipně označil Werthera za první německý bestseller. Měl pravdu. Kniha měla okamžitě obrovský úspěch. Vznikly desítky epigonských textů, jo? Nápodob mladého Werthera. Dokonce měly vlastní název, jo, Wertheriády. Kromě toho měla kniha vliv na dobovou módu, na manýry. Jo, že mladí lidé se po celé Evropě oblékali jako Werther. Existoval dokonce merch. Jo, vydávali se parfémy, značky Mladý Werther a potisky. Dokonce speciální kolekce míšenského porcelánu. Jo. A k Wertherovi se později hlásil, že jo, filozof Søren Kierkegaard. A nejznámější faktoid je asi to, že když stárnoucího Goethe na nějaké konferenci potkal Napoleon Bonaparte, tak se mu svěřilo, že Werthera četl už asi 10krát a nosí ho neustále u sebe a četl si ho v době, kdy bojoval v Egyptě a tak podobně. No, takže doboví čtenáři Werthera rozhodně neodmítli, naopak. Jak říkám, byl to bestseller. Pokud jde ale o reakce oficiálních kruhů, tak tam už to bylo komplikovanější. V první řadě asi tušíte, že s knihou měla velký problém církev. Protože sebevražda je hrozný hřích a když se vám hrdina nejprodávanější knihy své doby v závěru za sebevraždí, tak s tím jakožto zástupci církve logicky budete mít problém. No a tak třeba jeden hamburský teolog, Johann Melchior Goetze, tak prohlásil, že Werther zahanbuje křesťanství. A filozof a teolog Kaspar Lavater zase řekl, že Werther je kniha bezbožná a po všech směrech odporná a tak dál. No a co kritizovali kritici a teologové především, očividně byla taková ta jedna pověra, která se drží dodnes v kulturní paměti, a sice, že vydání Werthera vedlo k vlně sebevražd mezi mladými lidmi. Jo, na české Wikipedii jsem si to četl i dodnes napsané, že o vlně sebevražd existují i přímé důkazy. A v psychologii a sociologii se užívá označení Wertherův efekt, jo, pro případy, kdy někdo spáchá sebevraždu proto, že o nějakém podobném případu čte v novinách nebo někde. A to mimochodem nechci nějak zlehčovat, protože třeba, že to funguje na stejném principu jako to, co jsme si teďka tady zažili sami. Prostě
jenom naprostý idiot může dělat streamy nebo sepisovat články o lidech, kteří, dejme tomu, spáchají nějakou masovou střelbu a dělat z nich prostřednictvím toho jakési zvrácené hrdiny. Ale problém je ten, že prostě žádná spojitost mezi Werterem a nárůstem počtu sebevražd nebyla nijak dokázaná. Tohle se rozšířilo 4 roky po vydání Wertera kvůli tomu, že někde v jezírku našli utopenou šlechtičnu nějakou, která u sebe měla ve chvíli sebevraždy právě tedy v utrpení mladého Wertera. A to v první řadě neznamená, že to udělala proto, že si přečetla tu knížku a řekla si, že by byl super nápad se zabít. Stejně taky nesmysl, že zakazovat, kdo chytá v žitě, protože tu knihu měl u sebe vrah Johna Lennona. Nebo si pamatuju z dětství, že se nesměli do kina na Šreka, protože novinami proběhla informace, že Šreka měl rád nějaký kluk, který potom vystřílil svoji školu. No a nemluvě o dodnes přetrvávající představě, že hraní násilných videoher vede k násilnému chování ve skutečném životě. Kdyby to tak bylo, tak nejen, že se chovám násilně, ale ještě k tomu se neustále pokouším vyčarovat fireboly a zkouším na svého šéfa při žádosti o zvýšení platu svůj prsten, kterým mi přidává +4 charizmatu. To je jednou, že splácám. Ale chtěl jsem jenom říct, že žádná epidemie sebevražd po vydání Wertera neproběhla. Máme doložený maximálně jeden takový případ s tou utopenou šlechtičnou, což ale lze snadno přejít jako nějakou výjimku. A moc se mi líbí citát jednoho německého, tož mi to byl právník, který řekl, že tu knihu četl celý svět a nikdo se kvůli ní nezastřelil, za to, že zná jednoho, který se oběsil, když si přečetl až do konce jeden z křesťanských útoků na Goethe. No. A tahle pověra neměla efekt, že jo, jenom v učebnicích dějin literatury, ale i v praktickém světě. Třeba v Lipsku byl prodej té knihy několik desítek let zakázaný právě ze strachu, že povede k nějakému nárůstu sebevražd mezi místní omladinou. No, ale to myslím pro dnešek asi úplně stačí o Werterovi. Ještě udělám takový ten klasický závěr videa, tedy že víte, jak lajky, odběry, to znáte, hero, hero. A nevím, jestli vidět, já si musím zapnout OBS-ko. Ale mám na sobě teďka, mám na sobě pokus o nový merch. My jsme si totiž domů se ženou pořídili lino. A já samozřejmě zatím vyrábím jenom razítka z Pokémony, ale Veve se rozhodla, že nám začne vyrábět pomocí Linoritu nový merch. A to tričko, které jsem ukazoval, tak evidentně to je ještě jenom jako nedokonalý pokus. Ještě musíme vyřešit nějakou tiskařskou barvu a takové ty věci, aby to mělo nějakou kvalitu. Ale budeme produkovat tedy nějaká nová trička a asi ty obtiskneme i na nějaké tašky a prostě to budeme prodávat jako plakáty. A zatím tady máme jeden obrázek, tady toho mravenečníka, je vidět i za mnou na tom. Opět ještě v nedokonalé kvalitě. Pokud jde o nápisy, tak zatím máme Kazimu mládež, postmodernismem a neomarxismem. Ale ještě budeme přidávat další verze, protože že je to razítko, takže těch nápisů se dá udělat strašná spousta. Ještě jsme si říkali, že obnovíme to, že zrození čtenáře musí být vykoupeno smrtí autora. A možná ještě nějaké další hlášky, pokud by vás napadly, dejte vědět. Ale jak říkám, dá se to i kombinovat, promíchávat. Jsou to razítka, takže to není nic náročného. A tak, takže tolik k připravovanému merči. A jak jsem říkal, budu teďka hlavně dělat maturitní rozbory, protože je maturitní sezóna. Takže si pište, co chcete, abych udělal. Ale já jsem někde našel nějaký starý seznam děl, o které jste si hodně psali. Takže asi tuším, co bych měl dělat za knížky. No. Takže teď budou knížky a žádná kulturní kritika. Mějte se hezky a čau. Pokud se mi teda podaří vypnout nahrávání.